Čusbus autobus, tady je pokračování z minulého videjka, takže sem plesky lajkos a odběros, jinak tě divokej mlokos ojedete dát co, no radši to nebudu dál napínat, tak jdem na to. Takže odsud. Já mám do Londýna zase. Máte Felixstowe? Felixstowe? Felixstowe mám taky. A máte Birmingham? Felixstowe nemám. Já mám 3krát Felixstowe. Birmingham nemám. Ty a nemáš Felixstowe, Mildo? Co? Felixstowe? Nemám. Jsi jistý? Já jsem si jistý, nemám. Nechceš. Mildo, máš Lutyk nebo Brusel? Počkej. Brusel mám. Já ne. Jo. Já Počkej, tak děkuji. Já mám miliardu do Bruselu a do Londýna nemáte všichni, že bychom se zpátky. A nemáte počkej. Nemáte do Dionu? Ne. Tam bych se chtěl koupit. To je Francie. Tak ale protože to je strašně daleko, tam ještě. Tomu. Jo. A Tonda taky ne, no, metr novej ten. Máte Dortmund? Ne. Ne, Dortmund. Já mám do Hradce. Já zkusím rychlou zakázku ještě jednou. Jo, já tady mám Felixstowe ve rychlý zakázce. Tak dáme Felixstowe. No počkej ještě, já se musím ještě... Já mám taky v rychlý zakázce Felixstowe, ale já půjdu normálně. Jo, tak počkejte, já se jenom ještě vyberu stahač tady. Dobrý, tak můžeme jet. Tak jdeme Do Felixstowe? Jo, do Felixstowe. Ty máme zase palem drží skurvený Ne, já jsem blbej. Co? No, protože když si dám rychlou zakázku z Anglie, tak mi to dá tahač na pravý straně, že jo? To nejde přepnout. Nejde přepnout. To je prostě tahač jako takovej. To je prostě model speciální to. Jo. Kde jste? Já si ještě vybírám, co tady to. Já jsem chtěl to nejdražší, jako aby to dostal co nejvíc peněz. To už si budu pojedu. A jaké? Já mám pocit, že to zase všichni budeme mít na stejném místě. Moment. Já jsem v Doveru. Počkej. Joha, dobrý, no já jsem se tam nezakliknul ten Calais zase. Když to zapíš. Já jsem se zapomněl zakliknout. No tak já tady na vás počkám, mně stačí počkat jenom až vyjedete strajk. Jo. Nepojedem hovor. Hoši? No. Já už to do toho nemám. Jak jako? Takže už mi to zmizelo. A tak to nemusíš jít tady. Tak zkus si dát rychlou zakázku z toho Doveru, jestli nemáš do Felix. A ne, teď mi to zase ukazuje, že to mám jít, že... Ne, se mám jet. Takže máš to, nebo? Nemám. Aha. No já každopádně čekám tady. Tak si dej rychlou zakázku. Za trajektem. Teď nemám ani velký zakázku, jak myslím ten Felixstowe. Ale když... Možná. A nebo když už takhle možná v těch rychlých zakázkách budu mít tak Milda z Doveru. No, tak můžeš jet z Doveru a můžeme počkat na smyky. Já jsem si tu zakal trošku. Jo, hej Milda, zvládám, fakt mám. Jo? Jo. Tak No. já tady čekám. A počkej tam. Smyky, no. Já budu já trošku docela dlouho. Tak je to je. To máš jenom, no počkej. To máš jenom kousek, teď to máš
k trajektu jenom a pak trajektem. Oh. Okay. Já už jsem tady u vás, už je vidím, Milo. Se mi to laglo! Jo, jsem tady, už jsem tady s Tondou, tady Jakeem, vzal Tondo. Už se to laglo. Říkám, že se mi to laglo. Zase, kámo, proč se mi to lagne? To vždycky buď mám problém já, Míla nebo Tonda. No tak, to je jasný, že jo, když vždycky má někdo. Já teď čekám na červenou. Já si ještě jak pojedu s tebou, že budou zase ty auta hodně. No, hlavně už musíme vyjet, jinak já to tam zase budu pustit. Jo, tak už, tak jako, tak já tady jenom zabočím doleva a jsem u tebe. Tondo, za jak dlouho tady, tak jdeš? Chvilička, Mildo, pošlu ti video, jo, Instagram, tak se na ně koupí. Tady trošku vezmu po chodníku, abych nemusel... Jaj. Wow. Víš, jak se to potom uvidíš to video. To se to prostě za po chodníku, ale jakože jak totálně. No, to bylo dobrý video. Jaký je, že jo? Šuměla. Nazdar. Hej, ale tak to je dobrá otázka. Kámo, mám otázku, kdybych si prdnul v 23:59 a dokončil bych ten prd v 0:00, prdnul jsem si dneska nebo včera? Já vím, to nevím. včera, protože už si s tím začal včera. Počkej, v kolik tam mám být? Cíl, já tam můžu být až ve 12. Já vím. Kámo, to je úplně, jsem vodatý. Smejky, jak tady stojíš, tak teď se tady udělá brutální kolona a já tam pak nebudu moc najet. A to tím půjde, ne? No, ani ne, už se tady... Víš, můžeš jet, jo, ty tam máš značku. No a já nechci moc jet dopředu, ale. Počkej, já si najedu za tohleto červený auto. Jo, tam už to je. Tak už můžeme jet. Já tady nejsem. Konvoj. Chceš tam? Chceš konvoj? Já tě tady vidím. A tak No. počkej, jak počkáme na něj, ne? Ty poldové tady.
Tondo už ti tam vyjíždí nějaký kamion. Jedeš, Mílo? Já čekám na to. A že tady je? Počkej. Ale nejede ještě. Tak to je jedno. To je točena. To je snad... Já nechci, abych tady čekat, abych nedělal kolonu za sebou. Počkej chvilku! Už je. Na ten červenák jeden. Tady jíždí. Dobře, jíždí v pravém. No výborně, on pojede do jiného... Klidu, já to mám vypočítaný, já tam vidím. Jo, koukneš se, že sedí na si po obrázku. Jo počkej, to je Tonda za mnou? No! Aha, sorry, já myslel, že Smejky na mě řve. Ty kráso, sorry, já jsem tě neviděl. Dobrý, ale teď by za tebou mohli uhnout, abych mu chtěl. No, tam jo, jestli sedí na si po obrázku. Počkej, no přesně jsem se díval a ne. Ok, nice. Já se teď kouknu. Tak já se taky kouknu. Já mám chill. Já taky. Mercedes, máme benzín, máme... WTF? Nebudou? Hele, Jo, ale... jestli pojedeme přes nějaký město, tak tam budou solidní. Já zatím tady ani auto tady nejsou teď. Moc ne, no, ale hlavně přes město, až pojedeme. To je přece Nedáme si nakoupit, já jsem si chtěla nakoupit offroad. Počkej, vy mi trošku ujíždíte. Aha, no tak... To je 90. A já už zrychluju, prosím tě, v klidu. Tak si říká, že ujíždím. Mám je do levého pruhu, já pojedu do pravýho pruhu a pojedeme vedle sebe. Okay. Promiň to, já jsem trošku zpomalil, ale už... Ty krása. Viděl jsi to, že to bylo ve videu lidi? Viděl jsem to docela. Ti podle dej mezi náma. Dostali svůj box. Jo, To je pravda. dementi. Jako těch týpá to na rakovinu, čůra. Já když jdu na někoho druhýho, tak mám radši třetí pohled. Jako ve dvojku. Proč se tolik bojíš o to? Ta dvojka taky není tak špatná. Já s tím nejezdím, protože mě to přijde takový... Prostě mi to líp přidískat, Já potom, když jdem z kabiny, tak já se nikdy nevyznám v čárách a trošku se mám zase ujel, trochu to já jo, protože když si dáš F2, tak tam si můžeš dát pomocný zrcátko. Který máš vlastně nahoře a vidíš. Mám trošku ujel, nechci to zrychlit. To je 90. Je to ale jenom to jedno napravo, že? Je to druhý tam vlastně mám. Jako. No. To taky tak většinou mám. Já mám jedno napravo a to druhý taky. Ale teď sám mám obě dvě, protože jak mám... Jedem! Já jedu! Co to bylo? Ty jedeš na 70! Já? Já jsem kdo? Počkej, koho musí Tonda? Tebe! A ještě já jsem s tebou, Mílo! A on je za mnou! Já jsem vedle tebe vlevo. A co je poval Tonda, že já jedu 70? No protože on jel těsně za tebou. Fakt? Jo. Já jsem tě nevěděl, já jsem na vás čekal, já jsem nevěděl, že jsem měl... Ale tak zase počkej, teď ti už pomoc ujíždíš. No, já nevím, tak já se nevyznám, jestli mám jít rychle nebo pomalu. Počkej. Takhle zase nemusíš tolik. A jako 90, já většinou jezdím 130 na téhle 97. Já teď... Budou už hotovo. Jo? No, Jo? můžeš si klidně vzít ještě jednu zakázku, my vyloučíme tady tu. Jo. Kdybys tam měl nějakou třeba na 150 km. To budeme za... No, to tam budeme. My máme ještě 180 km, tak když se dáš nějakou podobně to zakázku, tak my to počkáme a... Jo. Já myslím, že chceš na můj průh. Ne, to je jenom škola.
jsem teď zase zpomalit. Mám jako trošku, jako to Volvo mám trošku menší zrychlení, ale jinak tu rychlost je nějakých těch 150 je v pohodě úplně. Božej tam do pozor, jo. Jasně. Zatáčka. Tak se neťuknem, protože mě to někdy ujede trošku tam. Pozor, no já ti ujedu. Zatáčka. Mimo, jo, dobrý, to jsem, já jsem neviděl, už na mě sorry. Sorry, já jsem myslel, že Myslím, že mluvíš na tom jdu. Zakázky, rychlá zakázka. jo, aha. Jako co v něm? Jo, já ti daj věru. Já bych to neubrzdila. A já jsem tam, kde jsem skončil, nebo? Co to je? O, No, Michale, co jsi říkal? já vždycky jsem tam, kde jsem skončil, nebo kde? Takže vidíte to? Jo, vidím. Ne, to zatím nemáš, protože ty rychlý zakázky, to se vždycky jenom půjčíš tahač a odjedeš to, pak můžeš jet zase úplně od... Taky se ti už někdy stalo to stejné? Jestli nechceš taky takhle dopadnout, tak tady máme Revolut, je to nejlepší bankovní aplikace k zakládání účtu, když použijete odkaz v popisku, tak dostanete 10 000 korun českých jako bonus, což se určitě vyplatí, a když ještě zadáte kód MIZEPLASMLOK rovná se nakládaný mlok, tak dostanete ještě dalších 20 000 korun českých, takže easy 30 táců za fréčko. Kuďkoliv chceš. To budeš mít, až budeš mít vlastní tahač, tak vždycky pojedeš třeba z Prahy do Drážďan a zůstaneš... A kam to vlastně jedeme? Kam to jedeme? Do... Felixtonu. Jo, počkej, Michale, kde jsi nastavil sídlo? Šopíku, kde jsi nastavil sídlo? Nevím, V Praze? asi jo, nevím. Jo, není tohle náhodou větru, No je, ty jedeš v tom špatný. No, protože já si myslím, že je jako, víš, jako, no stejně jedno. Je to dvoufruhák. Jsem jako vzal blinker. No protože jestliže Michal teď si nastavil sídlo v Praze, tak nevím jak kde se s ním potkáme. No a rychlý cestování nebude moc dát, že ano? No právě. Že to byl... Počkej, jste? No, U Londýna. Tak počkejte na mě, já jdu taky. A ty jsi kde? Já jdu do servisu. Aha. ty seš... No, tak měl... Počkej, tak počkáme u té odbočky tady. Tady jak bude odbočka doleva. Čekaj, já jsem vykonal tu cestovnu předjíždět tady v tomhle pruhu. Proč mi nejde to? Míla, koukej. Tak možná vezmu značku. Tady teď pojedeme doleva, tak za tou zatáčkou počkáme na to. Jo. Ty No, vole, jaký jsou kamiony? Jaký značky? kamo, co to bylo? Může ten druhej! Za to může ten druhej! Ty mi ho tam prostě Kam? On do mě najel zrcátkem! Další funny scéna. On do něho najel zrcátkem a toho druhýho do mě najel zrcátkem, takže ho to úplně odrazilo na tebe. A teď tady bude ta odbočka, tak se to odbočku. Si už dělám předjíždění tady v tomhle pruhu. Který je tak malinký, že do mě prostě odvedl zrcátku. Tak co čekáš, když to je odstavný? No tak já jsem to právě dělal schválně, já jsem nečekal, že on do mě najde zrcátkem. Já ti tam vyjedu, jo? Jo. No a... Tak aspoň dobrý video, aspoň dá záběry do videa. No, aspoň něco, no. Aspoň to nebude nudný. Kudia, to je červený, blbej. Dobrý, ale on se tam otočil, ale dobrý, dali jako mě nedali pokutu ani Ale teď pokutu. vidím Tondu na mapě, On je nahoře.
No jo, tady, no, vidím. Jo, tady je bloková, takže můžeme zkusit znova. Hej, hoši, prosím dostal pokutu za nepoužití světel, když je světlo. Jo, To musíš mít furt. to, Ty světla musíš mít vždycky furt, ne? no, nevím. Asi jo. Já to mám se do toho svodidla. Tady to zálomíme do odstavníma. Jo. Já si vychop na předjetí tobě. Já nevím. Vidíš? Tak, to myslím šepaníka. Ne šepaníka. Já zrychluju, no. Tak je tady, už tady Mílo, už tady zpomalu, a pozor. No, dobrý. Konvoje. Dobrý. Já jsem zpomalu, já jsem to koukal, já jsem se koukal do zrcátka. Naštěstí jsem tě viděl. Jak se jmenuje ten váš konvoj? Milanka, M-I-L-A-N-K-A. Tady bylo kosmona. Jaj. Smejky, opal si to říct. Jo, podle mě. Miloš. Emilo, pamatuješ? Jo, pamatuju. Co si pamatovat, Miloši? No já tak dlouho. Kdo ti řekl, Miloši? Učitelka na němčinu. Prima. Milouš, ale ty jsem Milouš. A ona, to si budu pamatovat, Milouši. Tady tohleto vystřihni. Já ty trolíčku. Ti to došlo potom, jo, ty trolíš, sorry. Jo, už je tady Michal. Kde? No, A v kde A jo, prdeli. jste? prostě paní Světvet. Michal, koukni se na mapu, my jsme Koukni v se na mapu, kde Praze. jsme, jo. On je v Praze, no. Tak to si musíš jeď do Stuttgartu a tam tu si dej třeba do Bruselu. Ale to nemůže ještě. Nebo musí si koupit svůj tahač, aby mohl. Já si nikdo nevidím. Musíš jít na mapu Onda. úplně doleva nahoře. Smejky držu. Anglii. Jo, sorry, nejseš tu. Nevidím vás. Ty jste do mě nahuju. Londýn najdi. No. Jdem. Ty nás nevidíš v Londýnu. No. Zde mi nemohli říct, že jedem. Já jsem o tom říkal, ale to nevím, řekl držu. Aha. Aha. Ale počkám, Milo. Jo. Tak to napálem do tebe. Co to tady je za kolony? Já nevím, to přijelo za to. Tak to bylo těsný. Tak to bylo... Počkej, jo, to je bezkolosný. Aha, dobrý. Tak, Můžete jet, můžete jet. ne, já si dočerpám benzín taky. No, A, tak ok. to nečekám. Ne, dobrý. Já jedu rychlou zakázku, takže já nečerpám. Si to dočerpají si. Já taky jedu rychlou zakázku, ale tak jsem si řekl, že to dočerpám. Já už jsem utratil tolik na pokutách, že... Michale, fakt nás nevidíš. Nevím. A tak víš, kde já bude. Vím. Máš město Londýn na mapě. Počkej, já si dám SC a jdu do mapy. No vidíš, on tam nebyl na té mapě ani podle mě. No a byl, ale Byl jenom To, malý ale- asi v tom, jak je. Milo, jedeme. jo. Já jdu předjíždět s toho stavným, tady to jede pomalu. Vidíš nás už, Michale? Nevidím vás. Tak mi to Musíš řekli. jet doleva nahoru, Londýn. Je tady už vidím. No, tak tam jsme, tak teď se podívej, jak daleko od sebe jsme. Já si to dám. 1815 km. No, takže by to chtělo, aby si... Co tam podíváš? Co děláte? To mi tady... No, prostě se červený, to je fakt.
zakázku a dám si tam to checkpoint a pojedu za váma. No ne, počkej, to nemůžeš, musíš si nejdřív koupit Jo, to taháč. můžu udělat. Ne, Ale máš tu. ale nemáš tě. Pojďte tady zastavit a pojďte net, musíme poradit jak to. To nejsme v koloně. Kámo, to červený auto je přestřížený! No, já nic neslyším, když takhle používáte. No Michale, tak běž do menu a dej si služby a dej si banka. Jo, počkej, takhle tady jdu do odstavního pruhu. No, jestli co? Nemůžu, jo, dobrý. No, co mám dát? Služby. No, dám banka. A tam si půjč peníze, půjč si 100 000. No. Ale ty potom dáš gift mokok. A teďkonc běž zase do menu. A měl bys tam mít ojetý tahače, nevím jestli ve službách nebo... Teď budeme plazan. Jo, tady. Ojeté tahače. A tam si vybroj dobrý tahač za cenu, na kterou máš, ale ať není úplně strašně poškozený, jo. No. Doporučuji ti skány, Hele, jestli máš těch 100 000, tak ti doporučuji Volvo, protože Volvo nemá žádný problém. Já ti nejvíc doporučuji skány, tu mám a to je topovka. Já ti takhle řeknu, já jsem minulou skány měl, ale měl jsem hrozně špatnou, která mi nejela více jak 50. Když to tvůj skáner stejně, tady je jediná, ta stojí 130, tak potom Volvo, tak to stojí 117 000, takže to ne. Nemám No jo, dalšího. to jsem kupoval, ale ty Volvo jsou drahý, převýsledou. Nebo nemáš tam DAF? Jo. Ne, čekej Milo, já jsem neměl skány, já jsem měl DAF nebo jména, jednou z toho. No ale DAF je celkem Skány je dobrá, já jsem špatnej. to je jenom, jestli nasdílíš mi obrazovku. To kde seš? Já tady No, mě to jelo tak trošku 10 km v hodině. Michale, jenom nasdílej mi ty Jo. tahače, co tam máš. Se podívám, abych tě mohl poradit. Jako já bych tam měl být, já bych tam za hoďku měl být jako na tom místě, nechci jít říct. DAF, jo, ten za 85 000 je v top stavu, ten ti doporučuji. Jo, ten jsem si podle mě přesně kupoval. Ten DAF bych nedoporučil. Já bych ho doporučoval, je v top stavu. Já vím, že já jsem si taky jednou kupoval v top stavu a ten měl nejel více jak 50. No Renault vůbec nad tím nepřemýšlí, ten je Jaký? Renault. Jo. Já tomu! Asi nemáš jinou možnost, on ten DAF není. Já už tam za hoďku mám být, no jako nechci řeknu příklad. Máme tam tak hoďku jedem. Ale Milo, ty jsi ty trošku vybrzdil na to, na sam. Jo, tam kde máš to. Tam kde seš, na mapě to musíš vybrat. To nechceme. Dej ok. No jako. Dej ok a tam klikni na to, kde seš. Jo, ty máš sídlo v Norimberku, no ok. Klikni na to. Ne, i tady v Praze tady mám korunku. No ale garáž máš v Norimberku. Aha. No, To neústá Milo. Klikni já na to. tady... No, klikám. Prahu. Milo, nechceš prosím jenom trošku můžu kupovat. No a Jenom že jsem se řekla, já to klikni musím tam si říct. doleva, jak tam máš hlavu. Tak já si to vycouvám poctivě. Jo, dej ok. A teďkonc se vrať zpátky domů. A já už mám ale rozjetou tu Počkej, dej jdi zpátky. Jo, Dobrý, tak jedem. nejdřív to Tohle je jedno. Nejdřív Já to potřebuji to dojeď. rychle udělat. Nejdřív to dojeď, tu zakázku, co máš rozjetou a potom to. Počkej, to Potom je jenom pojedeš za námi. To je co ti. Jo, tady dávka je, už to má. Já jsem jim tam najížděl. Na ten pruh. Já ti pak pojedu Michala taky někam na Hej, ta dodávka šedá je úplně jako to má.
Jo, tak ty mu půjdeš naproti a to já bych po téhle střílence potom jsem bych udělal konec videa tady, jak teď dojedem tohle. Já bych se potom chtěl ještě jít kouknout do Španělska, tak tomhle se my dva nepojedem. Jo, tak po týhle zakázce. No? No to Portugalsko, tam jsme ještě nebyli. Jo, tam, no. Já bych si dala rychlý cestování někam tam. Já nemám peníze, ono mi 60 metrů. A tak to stejně 300 to rychlý cestování. Ale mě to nepustí s minus tam. Což je fajn. No to nejde. To teďko nejedu. A jak zjistím, kam vlastně teďko jedu? To nevím, no když dáš F6, tak tam vidíš odkud, kam, nebo cíl. Sorry, jenom já musím jít trošku rychlejší, abych to stíhal, jo. Jo, to seš ty Milo? No jo, Do transportu. Že jsem mluvil se mnou? já jsem vás dojel teď. Jo, tohle je za mnou. Já si říkal. Já tak jedu taky rychlejš. Na mě to nejede, že jo, vle zase tak popotím, protože vezmu 20 kurvených tun. Jo, tak sorry, to jenom já, abych nedostal se. No já už tam mám být tak za 15 minut. No právě, já tam mám být. Ne, mi odlučím. Já taky jsem si to všiml. Jo, to byl safe, viděl jsi to? Neviděl. Co se vám to zase stalo? Já jsem byl tak ubrzdil a Tonda to do mě napálil. Tam bude takový funny moment, že to není možné. Tondu ti do prdele, mám 30% poškozenýho návěsu, platíš mi to. Kámo, to jo, zase bude minus. Já jsem chtěla aspoň těch 6 000. Kurva. Poškožení asi 100%, to teda. Já budu musím ujet, Milo. Zase teď jsi napsal do chatu ano, vykřič. No, když pamatuješ, když dáš kvéčko a potom dvakrát dějníčko, tak uděláš to stejný. Kde je plus? Ano. Je to za mnou. Milo, potom pozor, já už jedu 100 něco, tak abych ti potom abych do tebe nenaboural. Takže právě to jsem pozor, dostala. tady zpomaluj, protože už tady je 50 a měření. 80 tady ještě. No já už Kde je tady plus? mám. Milo, brzdí, přidej. Ty brzdí, prosím tě. Jo, dobrý. No. Jo, já jsem měl 110 na tebe a to jsem se nějak k tobě moc rychle přibližoval. No mě tak nakonec jsem to fitl, jsem měl hodně rychle. No, už jsem dostal pokud. Já taky. Že jedu o 20 kráků víc, 720. Hlavně nebrzděte, jedu stovkou. Pojď se levo! Jedu sem! Dobrý. A jak jako ovlivnit jako tu rychlost jako na klávesnici? Jak Jako nemůžu jak nějak Ovlivníš, já to mám taky to. Cože, Prostě jak bylo držíš Včko, tak já prostě to neslyším, jde. když tady 4 mluvíte. že nemůžu jako na té klávesnici nějak ovlivnit jako rychlost jako to od toho. Jak jako prostě To ne? když dvojitý V, tak to slepky? přidává. Nemáš manuál? Na mě se to, já mám poruchu vozidla, to mám super Prostě když držíš dvojitý Včko, tak zrychluješ a když držíš Sko, tak zpomaluješ. No tahač je trošku spíš. Ty vole. Jo, nepřijel jsi to? Já už to dojedu a Počkej, nepřijel si to místo, kde to máš rezat? to jsem rád. No ten kokot je zase unavený. Let's go na first try. Mám to. 40. Tak, já taky. Stondu A jo. minus 1700 za to, že mám poškozený tamto. Yes, No. konečně. Tak já bych chtěl třeba se rozloučit, ale jako kdybyste, no to je.
No, takže tohle bylo asi všechno pro tohle video. Zatím se mějte a čau.